Jan Technik nás uvítá na dnešním slavnostním a tak trochu dlouhodobě tradičním setkání s bývalými zaměstnanci Holcim Česko, dříve cementárny Prakovice v různé podobě názvu, tak jak jsme postupem let nimi procházeli. Jsem rád, že jste v hojném počtu dorazili. Někdy máme nepřízeň počasí, letos máme trošku překážkovou dráhu, vidím, že tomu tak nevadilo, a jsem rád, že jste v hojné počtu dorazili a že se opět tady vidíme. Chtěl bych vás jménem odborové organizace Holcim Česko při cementárně Prachovice všechny přivítat, pozdravím. Jak jsem v úvodu zmínil, tohle tradiční setkání je dlouhodobé. Snažil jsem se vypátrat, jak dlouho se scházíme, a jediné, co jsem zjistil, že my jako odborová organizace už pořádáme 24. setkání. Příští rok by to mělo být jubilejní 25. Uvidíme, jestli se tady spolu sejdeme. Výjima dvou let v roce 1991-1992 vždycky se tato setkání konaly zde v místním kulturním sále. Byl kulturák zavřen, protože se o tento dům s námi soudil tenkrát Sokol, Hradec Králové, vzhledem k tomu, že jsme se nedohodli, oni soudní spor nevyhráli, kulturák se nám vrátil zpátky, my jsme ho poté převedli na obecní úřad a od té doby ho provozuje obecní úřad. Proto bych chtěl v úvodu poděkovat hlavně místním hasičům, protože dva roky tento obecní dům, ten kulturní dům při Prachovicích nemá svého provozovatele a vždycky tato setkání nám organizují, pořádají, o občerstvení se stará místní hasičská dobrovolná jednotka, takže v úvodu bych jim chtěl poděkovat. V minulých letech přijde předtančení pan Robin Ozlák se svými dneska dvoumi tanečnicemi a ukáže vám krátkou ukázku klasických tanců a v druhém bloku latinskoamerických tanců. Potom bude podáno občerstvení, večeře a bude se pokračovat při volné zábavě. Hudba nám bude hrát do závěru, tam si případně kdo slibnou zábavu, příjemně strávené odpoledne a předám bych slovo panu Zdenku Kadicovi. Děkuji. Já se s vámi vidět se svými bývalými kolegy, přáteli, s kterými jsem taky v některých případech se spolupracoval, od kterých jsem se určitě s postupnicí učil. Já jsem jenom Zdeněk Kadlec, v naší společnosti mám na starosti prodej cementu, jsem členem představenstva a od letošního ledna mám na starosti také výrobu na transport betonu. Nedávno jsem si uvědomil, jak rychle čas běží. To bylo při příležitosti, když mi jeden ze známých připomněl situaci z roku 1996, když jsem začínal pracovat ve funkci obchodního ředitele. On mi připomněl moje slova z toho roku, když jsem řekl, že zkusím teďka trošku máknout, abych na ty horky židli obchodního ředitele vydržel aspoň 3 nebo 4 roky. Tak je to 17 let zatím. Samozřejmě roky byly úspěšnější nebo méně úspěšný. Se bylo rozhodnuto o změně majitele. Já jsem si to okamžitě propojil do toho, že jsem si řekl, že Cemex má 50 nebo 60 tonáren, to je pozitivní pro závod Prachovice. Takže to, tak to může pro vás být také vnímáno, že budoucnost Prachovic možná může teďka vypadat trošku v světlejších barvách než v minulosti. Nechci vás tím tak moc zaměstnávat, váš program bude o hodně veselější, ten, co bude následovat. A myslím si, že opravdu si z toho můžeme říct, že ten závod, kde většina z vás pracovala, tímhle nabývá trošku jinou perspektivu, než možná by měl pod firmou Holcim, když nechci nic předjímat. Já bych vám poděkovat za pozornost. Popřát hodně zdraví, ať se vám daří, ať jste i nadále ve spojení se svojí mateřskou firmou a pro dnešek hodně zábavy a zajímavých povídání. Slavu.
poděkovat za jejich příspěvek, kterým se podílejí na dnešním sezení, to, že může toto sezení pro vás proběhnout tak, jak proběhne, a doufám, že ve vašich očích úspěšně. Takže děkuji vám a nyní dáme prostor hudbě, aby a než nás navštíví předtanečníci, budete mít volnou zábavu. Takže děkuji vám, prosím. Pana Robina, pozvaná střelovníce ze svojí dětší partnerku, Štěpánkovou Pasleckou. Robina Štěpánka, hodně jedinu vám, prosím, dobré.